Dámy a pánové, pojďme se společně podívat na nové Fortnite novinky spolupráce. Díky, když zanecháte like, sám takovýhle novinky pomáhají, ať můžou vycházet pravidelně. Díky moc a pojďme na to. Na začátek dnešního videa musíme probrat dvě velké spolupráce, které mají přijít do Fortniteu už v příštím velkém updateu, příští týden. Víte, že to bude Star Wars, ale nově máme líknuto, že by se měli dostat na konci tady sezóny Fall Guys event s challengema, které budete moct splnit přímo v Battle Royale. Dostaneme nějaký i změny na mapě, právě spojený s referencema na Fall Guys. A tady tato video musím hned na začátku zastavit z toho důvodu, že co jsem dotočil tohle video a začal stříhat, tak oficiálně nám Fortnite ohlásil to, že nestíhají Fall Guys update přidat do hry, konkrétně do Unreal Engineu, do Unreal Editoru, a z toho důvodu to odkládají až na léto roku 2024, takže přibližně 2 měsíce si dají navíc, aby to všechno stihli. Tím pádem, co si teď ještě řekneme, tak počítejte s tím, že to asi 2 měsíce bude ještě trvat, než to přijde přímo do hry. Měli by nám v budoucnu potom předat kosmetiky, takže skiny z Fall Guys, a dokonce emoty, které aktuálně ve Fall Guys můžete používat. Dostaneme tak nějaký Fall Guys loot itemy a taky potom budete moct vytvářet různé Fall Guys mapy. To už máme právě potvrzený z toho Unreal Engine streamu před cca 2 měsíci. A právě ta druhá velká spolupráce, která je, tak je Star Wars. Máme k tomu nějaký menší novinky. Zaprvé máme potvrzeno, že Death Trooper by měl být jako skin, který si budete moct pořídit. Máme taky líknuto, že by měl být první LEGO Battle Pass, a protože to vychází 3.5., tak kdo z vás je trošku chytrej, tak můžete teď odhadnout, jak by ten Battle Pass LEGO měl vypadat. Ještě doplním, že před pár dny se nám líknul takovýhle obrázek, kde můžeme vidět další Star Wars LEGO postavy, takže je možný, že třeba něco z toho bude v tom LEGO Battle Passu, uvidíme příští týden. Ještě jedna spolupráce, která asi přijde právě v následujícím updateu, právě příští týden, tak možná bude 3. vlna spojená s My Hero Academy. Fortnite nám přidal nové obrázky pozadí do shopu, dostali jsme takovouhle tmavou verzi My Hero Academy backgroundu a tohle by mělo být spojený s tím, že dostaneme další vlnu, a tentokrát záporáky. Jmenujou se Liga záporáků, teď ty jména určitě řeknu špatně, za to mě nesuďte, nesleduju tolik anime. Shigaraki, Toga, Dabi, anebo Twice. Z těch 4 postav je šance, že někoho dostaneme, takže jestli jste milovníci anime, konkrétně My Hero Academy, tak se můžete těšit na další spolupráci. Ares je dead. Teď musíme probrat ještě nějaké informace, které se týkají shopu. 28. by se měla v shopu objevit nová Marvel spolupráce, právě Hela a novej Hulk. 29. by se měly vrátit další Marvel skiny, takže skiny, které už mají LEGO varianty. A potom 30. by jsme právě měli dostat novou NBA spolupráci, tady ty anime skiny, jak holky, tak kluky. Potom 1.5. vychází novej Crew skin, který vypadá takhle, a mimochodem, jestli si obnovíte dneska anebo následující dny Fortnite Crew členství, tak dostanete už Season 3 Battle Pass. Je to z toho důvodu, že za 29 dní nám začíná ve Fortnite už sezóna 3, která by měla být právě spojená s Apokalypsou. Ještě další informace ohledně shopu. Máme líknuté 3 nové locker bundly, které budou postupně následující dny v shopu. Za prvé Kapitán Shotas locker bundle, můžete ho vidět tady. Jestli něco z tohohle lockeru máte, tak zbytek budete mít levnější. Pak tady máme Shojis locker bundle, což by asi měl být bundle, locker bundle s Lucky Riderem skinem, což je poprvé, že tenhle ten skin je v nějakém locker bundlu, většinou vždycky býval pouze na svatýho Patrika. A pak ještě Rejekuns locker bundle, kde je když tak ohnivá blejska a další věci. Když jsme u těch skinů, tak mimochodem vedle mě teď můžete vidět všechny emoty, které dostaly LEGO variantu a díky tomu se můžou už brzo objevit v shopu. Taky nám mají vrátit ikon series youtubery streamery. Nějaký emoty právě od tady těch tvůrců taky už dostali LEGO variantu v posledních updatech, takže by se měly v shopu objevit snad celé bundly. A taky ještě vedle mě můžete vidět skin, který se jmenuje Tracker, který byl naposledy v shopu přibližně před 1616 dny. Je to teda hnusný
vzácnej skin za 800 V-Bucksů, ale je vzácnej, takže se taky může už brzo vrátit do shopu. Jak nám taky právě v úterý začala ve Fortnite Festivalu sezóna 3, tak jsme dostali Billie Eilish loading screen, kde na levé straně je vidět skin, který měl vyjít původně už v kapitole 1, což je skin Gemini, a objevil se na tady tom loading screenu. Je teda možný, že Fortnite plánuje tenhle ten skin do budoucna vydat, nebo ho tam dali pouze jako do komparzu, uvidíme, třeba bude v budoucnu nějak dostupnej. A taky ještě jednu věc, kterou musíme probrat, říkal jsem vám to v updateovém videu, kdo jste ho neviděl, tak už brzo budete moct customizovat SUV auto. Tohle, co mám teď já, tak je klasický Octane, je to ten Whiplash. Dostaneme možnost právě customizovat SUVčka, což budou moct přidat další vozidla z Rocket League, jak jsem říkal, například Fennec, může to být potom i nějaká spolupráce, třeba teoreticky Jurský park, Jurský svět, jo, to není sniperka, to je vončo. Taky je třeba potom možný, že nám v budoucnu přidají to, že budete moct customizovat motorky. Máme i motorky, takže proč by do budoucna nebyla možnost si customizovat třeba motorky. A na závěr dnešního videa taky zajímavý novinky. Možná vás třeba zajímá, proč ve Fortniteu teď nejsou už tak často live eventy, nebo proč jsme nedostali nějakou Nintendo spolupráci. Donald Mustard po odchodu z Epiku dal první rozhovor, je to teda přibližně po 7 měsících, kde nám prozradil zákulisí právě jeho práce v Epiku. Díky právě jemu jsme dostávali různé takovéhle live eventy ve Fortniteu, ale z toho důvodu, že majitel Epiku, Team Sweeney, chtěl a rozjel právě metaverse ve Fortniteu, jaké Rocket Racing, Lego, tak Donald Mustard bohužel musel omezit příběh ve Fortniteu, museli omezit live eventy, proto teď dostáváme většinou jeden live event za celý rok, a to byl taky důvod, proč Donald Mustard odešel z Epiku. Měl taky možnost od týma Sweeneyho režírovat nějaký Disney film, možná Marvel, cokoliv, co patří právě pod Disneyho. Taky tady právě zmiňuje, že poslední sezóna, na který pracoval, tak byla Chapter 3 Season 3 Vibin' Season, což bylo před přibližně rokem a půl, a bylo to takové vyvrcholení jeho práce v Epiku. Mimochodem byl tam i právě Visitor, který říkal, že by si měl dát pauzu, což právě byla reference přímo i na Donalda Mustarda, což je taky důvod, proč ten příběh potom od začátku kapitoly 4, konec kapitoly 3 šel upřímně úplně do háje, nedávalo to vůbec smysl. A taky ještě jedna věc, možná vás zajímá, proč právě Nintendo nemá zatím žádnou spolupráci ve Fortniteu. Původně už přibližně v sezóně 7, chapter 2, plánoval spolupráci s Fortnitem a měli nám přidat Samus Aran skin. Dokonce, co si pamatuju, tak jsem vám to zmiňoval před 3 lety, myslím, že to jsou 3 roky, tady už na YouTube, že tady ta postava má šanci, že přijde do Fortniteu. Dokonce byl na ní odkaz na DC komiksech, a z toho důvodu, že Nintendo chtělo, aby tenhle ten skin, tady ta spolupráce byla vidět pouze na Nintendo, tak Epic to neschválil a tady ta spolupráce nedopadla. Což je důvod, proč jsme zatím nedostali žádnou Nintendo spolupráci. Mária, cokoliv, co vás napadne. A já si myslím, že tohle se může změnit pouze, když hlavní ředitelové v Nintendo, teď nevím, kdo je hlavní ředitel, kdo rozhoduje o tady těch věcech, takže by ho vyměnili, nebo by změnil názor celkově na Fortnite, a potom by byla šance, aby nějakou Nintendo spolupráci přidali. Snad se toho někdy dočkáme, doufejme, že Nintendo změní názor a nějakou spolupráci nám v budoucnu přidá. OK, poslední 3 hráči. Přebyto. No way, let's go, byl to boj až do konce, snad se vám novinky líbily, díky, když to oceníte lajkem, jestli ještě nemáte odběr, tak díky, když to zanecháte, ať vám další novinky neutečou, a my se uvidíme u dalšího Fortnite videa. Zatím ahoj.